vyrážím do obchodu, roušku dávám na hlavu, spěchám, proto riskuju, ať nepotkám koronu. Korona je zákeřná, všude na tě číhá, za městečkem, za rohem, policajt se dívá. Rouška, rouška, tam mě trhá ouška, kašlu číkám, s koronou si týkám, hlava bolí, teplota mi stoupá, hygiena na dveře teď bouchá, na koronavirus, koho by to napadlo? Platí jen a pouze dezinfekční letadlo. Noste všichni roušky, chráníte tím sebe i ostatní. Už stojím před obchodem, jsem v řadě za sousedem, košík plním rychleji, však těstoviny nemají. Mouku nám vyprodali, ve skladu už není, zeberu sousedovi, půjdu do vězení. Rouška, rouška, tam mě trhá ouška, kašlu číkám, s koronou si týkám, hlava bolí, teplota mi stoupá, hygiena na dveře teď bouchá, na koronavirus, koho by to napadlo? Platí jen a pouze dezinfekční letadlo. Nebojte, však ono to snad časem přejde. Nakupuji levněji, peníze docházejí, do práce už nechodím, teď s koronou marodím, vydržím to, uvidím, přece něco snesu, za pár měsíců zapařím na maškarním plesu. Rouška, rouška, tam mě trhá ouška, kašlu číkám, s koronou si týkám, hlava bolí, teplota mi stoupá, hygiena na dveře teď bouchá, na koronavirus, koho by to napadlo? Platí jen a pouze dezinfekční letadlo. Zdravý organismus vydrží každé léčení. Nebo dvoje plany? Čtvrtky. Moje manželka je s nimi moc spokojená. Co dělá táta? Měří si krevní tlak a předepisuje si léky. Tak ho bude mě pozdravu, jo? A dávkování psát nemusím, táta ví, jak to bere, viď? Radši to tam napište. Stěžuje se, že je blbne. Osamělým mužům prej klesá IQ. Jo. A jak se to projevuje? Není s nimi k vydržení. To se někdy rodičům stává. Ahoj, děti. Zase jsem ve studiu sám. Můj kamarád je ty mi zase dělá děti, takže si tu roušku klidně můžu sundat. Vítám vás u třetího dílu. Opakování je matka moudrosti. A tak si zopakujeme, co jsme se v prvním a druhém díle naučili. Schválně se zeptám, jak se stát rybářem? Děti? Ale to by měly být všechny ruce nahoře, protože to už jsme brali. Honzo? Musím mít zkoušky nejdřív, pak si zařídím rybářský lístek na úřadě. Ano. Potom se musím stát členem Českého rybářského svazu. Ano, na Moravě, aby jsme mým neukřivdili Moravského. Ano. A nakonec si vlastně můžu koupit povolenku. Tak, výborně. Takže všechno tohle jsme splnili, máme povolenku. Takže to je perfektní. Dále jsme se učili povinná výbava. A zase všechny ruce chci vidět nahoře. Výborně. Takže povídej, co je povinná výbava? Peán, podběrák a metr. Výborně, no je vidět, že jste dávali děti pozor, to vás chválím. A dále jsme se naučili dravé ryby. Co jsou dravé ryby? Jaké známe? Štika. Správně. Sumé. Ano. Sandát. Ano. Bolen. Ano. A okou. No velmi dobře, je vidět, že jste dávali pozor, to se mi velice líbí. A poslední, co jsme se učili, jsou rybolovné způsoby. A teď jsem zvědavej. Takže kdo se hlásí, Bartíku, povídej. Položená. Ano, dálkový. Správně. Přívláč. Ano. Lov na umělou mušku. Velmi dobře. Muškaření. Velmi dobře. A čeřinkování. No velmi dobře. To jsem teda rád, to vás chválím. Je vidět, že jste dávali pozor. A jenom na okraj můžu říct, že mi pár tatínků psalo, že
To, že jsme to zopakovali, že jsou nám velmi vděční, protože oni nevěděli, že když jdou čeřinkovat rybičky, že musí zapsat. A tím pádem jsme jim asi zachránili povolenku. To jsem velmi rád. Takže, a dneska se budeme učit nové věci. Nejdůležitější věc je, jdeme poprvé k vodě, máme všechno splněno. A co musíme udělat jako první děti, kdo ví? Uklidit silovné místo. No to jste mi teda překvapili. Většinou říkají, že si musí snít svačinu. No, velice správně. Strašně důležitá věc je, když jsme někde u vody, tak když si vybereme nějaké místo a je tam nějaký nepořádek, bordel, flašky, igelity, tak vždycky ta rybářská stráž pohlíží, když přijde na kontrolu, že jsme to udělali my. A my máme dvě možnosti. Buď vezmeme igelitku a všechno uklidíme, v tom případě můžeme chytat, a nebudeme radši někam jinam, pokud je to takový bordel, který vlastníma silama nezvládneme. Bohužel rybáři jsou čuňátka a nechávají po sobě bordel, což by být nemělo. Takže velice dobrý. Takže jako první uklidíme bordel. Co uděláme jako druhý? Zapíšeme. Velmi správně. Otevřeme si soupis revíru, kde zároveň je všechno, kde chci chytat. Vyberu si revír, nějaký, to je jedno, a zapíšu šestičíslí. V případě, že je tam pod revír, ještě pod revír. A datum. To je velice důležitá věc. A teď, dobře poslouchejte, děti. Tím, že jsem byl přinucen vyndat tu knížku a zapsat číslo revíru a pod revír, se zároveň podívám, co na daném revíru smím a nesmím. Většinou tam je napsáno bod GPS, to znamená, že přesně kde se nacházím, protože na některý přijedete na nějakou řeku, potůček a nevíte, kde jste. Dnešní moderní mobily vědí podle toho bodu, že přibližně jsem tam a tam. Samozřejmě dá se to najít na mapě, anebo to už dopředu vím. Takže zapíšu datum, revír a číslo revíru. A tím, že jsem tu knižku otevřel, si zároveň přečtu, co se smí, odkud kam se smí, co je hájený a co ten jednotlivý provozovatel toho revíru napsal, že se smí a nesmí. To je velice důležitý. Takže ještě jednou si to zopakujeme. Přijdeme k vodě a uděláme co, Honzo? Sníme tu svačinu. Ne. Dobře, to můžeme taky. Jako svačina je dobrá, ano, sníme svačinu. Ale co uděláme jako první? Uklidíme. Tak, to je velice důležitý, na to nesmíte zapomínat. Potom jsme řekli, že otevřeme soupis revírů. Samozřejmě podle toho, jakou máme povolenku, pražská je tenčí, ale existují středočeská, jak jsme si řekli, jihočeská, východočeská, moravská. Prostě tam, kde chceme chytat, toto je celosvazová. Otevřeme a zapíšeme datum a číslo revíru. Tak, a co uděláme jako třetí? Vyndáme si pruty. Ne. Už jsme se to učili, ale zkontrolujeme si, jestli máme sebou povinnou výbavu. A povinná výbava, už jsme se učili v prvních dílech, je, Honzo? Pán, podběrák, metr. No velmi dobře. Takže splnili jsme všechny tři věci, které jsme měli, a teprve teď můžeme rozbalit rybařinu. Tak, teď si vyndáme pruty a podle toho, jaký rybolovný způsob chytáme, protáhneme vlasec, nandáme si třeba splávek, nebo já nevím, co budeme chytat, a můžeme začít chytat. Je to všechno, co je potřeba, nebo ještě něco musíme udělat? Musíme si vyndat podběrák. Velmi správně. Co je nám platný, když začneme chytat, že chytneme rybu, když máme složený podběrák? To je taky důležitá věc, děti. Roztáhneme si podběrák a připravíme si ho, protože většinou ta ryba, když vidí, že nemáme připravený podběrák, tak zabere. To je velmi důležitá věc. Takže si to ještě jednou zopakujeme. Zapíšeme, zkontrolujeme, jestli máme míru, jestli máme podběrák a jestli máme vyprošťovat žáčku. A? Pán. Vyprošťovat žáčku je pán, no. Bustek je jedno. Metr. Tak, to máme zkontrolovaný, rozděláme podběrák a teprve teďko můžeme začít chytat. Můžeme si namíchat krmení, můžeme podle rybolovného způsobu. Protože samozřejmě teď někdo namítne, já nebudu míchat krmení, já jdu na přívlač. Tak můžeme začít přivlačovat. Ale než jsme to všechno udělali, tak v té knížce se píše třeba, že já si chci zachytat a najednou si tady přečtu, pozor, přivlač povolena až od 1.9. Takže já zase tu knížku zavřu a jdu na nějaký revír, kde se smí. Proto je velice důležitý si tohle všechno přečíst. To jsem velice rád. Tak, naučíme se, jak v těch knížkách hledat. Řekli jsme si, že u vody musíme mít oddělení 1 je povolenka. Oddělení 2
je tam, kam to zapisuju, a oddělení 3, to je tohle, vždycky to tady máte napsáno, oddíl číslo 3, povolence. Všechny tři věci musíme. A my se dneska naučíme, jak se do té povolenky zapisuje. Tady máte od jednatele nebo od toho, kdo vám tu povolenku vydal, máte napsáno vaše iniciály, jméno, od kdy do kdy, kde platí povolenka. A my vezmeme tušku a do první kolonky sem zapíšeme datum a číslo revíru. Ve chvíli, kdy chytneme nějakou rybu, kterou si chceme nechat, samozřejmě se zase podíváme do nápovědy, jestli na tom daném revíru se ta ryba smí nebo nesmí vzít, protože to je velice důležitý. To samé, jestli ta ryba není hájená, jestli má patřičnou míru a tak dále. Budeme se třeba bavit o kapříkovi. Chytli jsme kapříka. Takže máme zapsaný datum, máme revír. A zapíšeme kapr jeden kus a teď se podíváme. A teď namítnete. Musíte zapsat váhu a míru. A teď velice důležitá věc. Co když sebou nemám váhu? Vy ji mít nemusíte. V každé té knížce na to ten vydavatel těch knížek myslel a vzadu je tabulka, ukážu vám tady, s nejdůležitějšíma rybama. Já jsem zrovna nalistoval třeba štiku, ale protože se bavíme o kapříkovi, já nalistuju kapříka, ale tady. A orientační váha. Takže já zapíšu. Chytil jsem kapra, který má míru. Začneme tady třeba, já jsem v Amurovi, pardon, já to mám vzhůru nohama, tady. Kapr, který má míru 40 a zapíšu 1,40 a váha 1,07. Rozumíte tomu, jak to má být? Je někdo, kdo tomu nerozumí? Ne. Tak. A já vám vysvětlím, proč se zapisuje míra a váha. Představte si, že sedí někdo u rybníka a chytá. Chytne kapra 40 a nezapíše ho. Hodí ho do vezírku a řekne si, on přijde třeba větší, já ho vyměním. A právě proto, aby takovýmhle vykukům jsme utli tipec, protože on pak chytne 50 a vemte si, že kapřík 40 byl 5 hodin ve vezírku. To mu nedělá vůbec dobře, abyste ho potom pustili. Protože ten dotyčný tím, že ho hodil do vezírku, si ho chce ponechat. Protože zákon někde v nějakém odstavci říká, že ryba umístěná ve vezírku je braná jako ponechaná. To znamená, že ze zákona musím zapsat datum revír a váhu a hmotnost. Takže když bude mít někdo ve vezírku rybu nezapsanou, přijde rybářská stráž a odebere mi povolenku, protože jsem porušil zákon. Je to jednoznačně daný. A právě proto, pokud dobře si rozmyslím, představte si, že je třeba vedro. Jste v červenci, u vody je 45 stupňů. Teď si vemte, že vy přijdete v 6 k vodě. Chytnete prvního kapříka, je toho vemu mamince, to je dobře. Šup s ním do vezírku. Jenže je 45 stupňů a já chytám do večera do 8 a teď si vemte, jak ten kapr asi musí vypadat, když chudák je celý den v tom vezírku, bez pohybu a v té teplé vodě. A teď si vemte, že byste ho vzali a večer ho pustili a vyměnili si ho za jinýho. To má logiku, že jo? Takže to jsme si vysvětlili, proč musíte zapisovat míru a váhu. Takže děti, řekli jsme si, že chytneme kapra, ale neřekli jsme si ještě velice důležitou věc. Kolik si vlastně podle zákona a rybářského řádu smím nechat za jeden den ulovených ryb? O tom jsme se ještě nebavili. Samozřejmě zase já nechci, abyste se to biflovali. Takhle odevřete a najdete si. Tady to je napsáno. V jednom dni, a teď záleží, jestli chytám na vodách mimo pstruhových nebo pstruhových. My se budeme bavit o vodách mimo pstruhových. Lovící si smí nechat maximálně 7 kilo všech druhů ryb, z čehož může být pouze kapr, štika, sumec, candát nebo bolen, nebo jejich kombinace. Takže můžu chytit dva kapry, nebo kapr, štika, dvě štiky, nebo štika, prostě kombinace. Teď se mě zeptáte samozřejmě. Já jsem chytil kapra, který má 5 kilo. Já vemu povolenku, zapíšu do sumáře 5 kilo. Můžu chytat dál, Honzo? Ano. Můžu chytat dál, správně. A teď si představte, že mám kapra a já chytnu třeba štiku, která má 5 kilo a... A když sečteme 5-kilovýho kapra a 5 kilo, už jsme na 10 kilech. Můžu si ho vzít nebo nemůžu? To je složitá otázka. Nevím. Tak já vám to řeknu, jak to říká zákon. Pokud ryba přesáhne maximální povolené množství 7 kil, já si tu rybu můžu vzít, ale tím pádem končí denní lov. To znamená, já mám napsanýho kapra, já zapíšu tu štiku, která má 5 kilo a končí denní lov, nesmím chytat. Ale může se stát, že chytnu třeba kapra, který má 2,5 kila a dalšího kapra, který má 3 kila. To je dohromady 5,5 kilo. Můžu chytat nebo ne? Ano. Ale pozor, pozor, pozor.
To je právě složitý. A opět existuje soupis revírů, kde někteří ty většinou to dělají jednatelé nebo hospodáři. Na některých těch revírech je úprava, která ta věta doslova zní. Na tomto revíru je oprávněný lovící tím, že chytne jednu ušlechtilou rybu, kapršťika, sumec, standard, bolen, končí denní lov. To znamená, že já můžu chytat ryb, kolik chci, pokud je pouštím. Ale ve chvíli, kdy chytnu tu vyjmenovanou rybu a zapíšu, já už se nemůžu dochytat, ať váží, kolik váží. Já končím. Takže to velice pozor, to jsou změny v zákonu a na každý té vodě to platí jinak. A proto já zase říkám, že je dobrý, aby jsme si přečetli, ve chvíli zapisujeme, co se smí na dané vodě a nesmí. A teď řekli jsme si, vyjmenovali jsme si pět druhů děti. Jaký to jsou? Kapr? Ví někdo? Štika? Sandát, bolen a sumec. A sumec. To jsou pět, říkáme tomu, ušlechtilé ryby. To je pět druhů ušlechtilých ryb. Ale my máme ještě salmo, což je pstruh duhovej, pstruh potoční a siven. My si můžeme ještě dál, přestože jsme chytili dvě ušlechtilé ryby, ponechat další tři ryby do sedmi kil. Takže v praxi chytnu dvoukilovýho kapra, zapíšu. Chytnu tříkilovou štiku, to je dohromady pět, zapíšu. Ale můžu si nechat ještě další tři ušlechtilé ryby. A teď zase nastane otázka, představte si, ale to ve vašem případě asi ne, nepřipadá v úvahu, ale stejně se mi na to lidi ptají, představte si, že chytám například na mimo pstruhovém revíru, kde chytnu pět kilo ryb a já ten samý den jdu chytat ještě na pstruhovém revíru. Můžu si nechat i ty ryby tam? No tak to nevím. Můžu. To je právě to, že jsou dvě povolenky a na té druhé si můžu nechat maximálně tři kusy, ale zase pozor, jsou určitý hospodáři, kteří napsali, že třeba ušlechtilá ryba, já nevím, například pstruh nad 50 je povinen vrátit. Siven nad určitý míry je povinen vrátit. To znamená, že opravdu se to vyplatí si to přečíst. Takže já v jednom dni můžu mít dvě ušlechtilé ryby nebo jejich kombinace a ještě můžu mít tři, pokud jsem nepřesáhl 7 kilo. A na většině vod, aspoň u nás v Praze, je, že já můžu chytit dvě ryby a můžu takzvaně chytat dál. To znamená, že mám ve vezírku dvě ušlechtilé ryby a chytám. Samozřejmě s tím, že veškerý ostatní ryby musím pouštět. Nebo si můžu vzít, jelikož jsem chytil 5 kilo, do 7 kil si můžu vzít třeba 3 cejny, nebo plotici, nebo jinou rybu. Ale jakmile přesáhnu 7 kilo, končí denní lov. Myslím si, že jsme se zase něco nového naučili. Samozřejmě si to všechno zopakujeme a ukážeme si nové druhy ryb. Ale já jenom pro odlehčení. To, že jsme spustili natáčení dětského kroužku improvizovaném studiu. Já vám musím říct jednu věc. Jsem rád, že to sledujete děti. Velice rád. Ale představte si, že to sledují dospělí. A jeden můj kamarád, který si nepřál, abych ho jmenoval, vytlád, jo, tak já tě nebudu jmenovat, mi poslal mail. Díval jsem se na vaše video a docela jsem se pobavil. Já si to musel napsat, protože velice se mi líbilo, jak jste mluvili o Jakubovi Krčínovi, který si v roce 1985 poslal mnichy do Číny pro semínko sazana, aby ho zasadil a vypěstoval špígláka a šupináče. Láďo, my tím moc děkujem, že nás sleduješ, ale já, je to samozřejmě sranda. Já vím, že Láďa je srandy stavit Magduš. Nebo já neřeknu, o koho jde, ale jestli jsme dávali pozor, tak sazan není žádný semínko, ale je to kapr. A vůbec se nepěstuje, ale chová. Což je dobře, že to Láďa napsal a jsem rád, že to nás, Ládíku, sleduješ dál. Ale nebo já neprozazím, že jsi to byl ty. Takže děti, zopakujeme si ušlechtilé ryby. Kapr. Štika. Sandát. Bolen. A sumec. Takže jsme se dneska naučili pět ušlechtilých ryb a to je hrozně důležitý, protože to je přesně to, co si smíme nechat 7 kilo nebo jejich kombinace. Takže klidně můžu zkombinovat třeba kapra a bolena, nebo můžu zkombinovat sandáta a štiku, anebo cokoliv s čímkoliv. Ale rozhodně je jasný, že když si chci nechat 7 kilo a chytnu takovýhle fousáče, tak je úplně jasný, že váží více jak 7 kilo a tím končí denní lov.
A v denním úlovku, pokud jsme nedosáhli 7 kg, jak jsme si na názorné ukázce ukázali 5 kg, můžou být salmonidé, což je lipan, siven, anebo struh potoční nebo duhovej. Takže děti, dneska jsme se zase něco naučili. Já bych chtěl jenom poděkovat Českému rybářskému svazu a do, vydavateli, nevím, abych nikoho neurazil, jich tam víc. Existují edice, která se jmenuje Naše ryby, to je tohle. Tam jsou kartičky a pro ty děti to je luxusní záležitost, protože na každý té kartičce je obrázek ryby a z druhé strany, jak se ta ryba jmenuje, jak se chová, kolik váží, blablabla, všechno u ní, což je úplně perfektní. A pokud se ty děti nudějí, tak stačí napsat na Český rybářský svaz. Asi bych řekl, že tam ta edice se bude jmenovat Objednávky, objednat si. Není to drahý a pro děti dobrý. To samé jako vydávají rostliny a živočichové. A takových edicí je tam, když si to rozkliknete, daleko víc. A zase v těch rostlinách a v tom jsou veškerá flora, fauna. To znamená, jsou tam kytičky, zvířátka a všechno, co je kolem řeky, nebo potoka, nebo rybníka, což pro ty děti je taky luxusní věc. Takže, chtěl bych poděkovat, děti, líbí se vám, vaše obrázky nemají chybu, je to opravdu bomba. Moc děkujeme a zase, když nám je budete posílat, jak jste si všimli, tak tady pode mnou teď běží přesně, kam je máte posílat. My veškerý se nezahoděj, nemusíte se bát, všechny je okamžitě zveřejníme a přidáme k těm, který už tam máme. Takže děti, děkujeme a v dalším díle ahoj, Petru zdar. Vyrážím do obchodu, roušku dávám na hlavu, spěchám, proto riskuju, ať nepotkám koronu. Korona je zákeřná, všude na tě číhá, za městečkem, za rohem, policajt se dívá. Rouška, rouška, tam mě trhá ouška, kašlu číkám, s koronou si týkám, hlava bolí, teplota mi stoupá, hygiena na dveře teď bouchá, na koronavirus, koho by to napadlo? Platí jen a pouze dezinfekční letadlo. Noste všichni roušky, chráníte tím sebe i ostatní. Už stojím před obchodem, jsem v řadě za sousedem. Košík plním rychleji, však těstoviny nemají. Mouku nám vyprodali, ve skladu už není. Zeberu sousedovi, půjdu do vězení. Rouška, rouška, tam mě trhá ouška, kašlu číkám, s koronou si týkám, hlava bolí, teplota mi stoupá, hygiena na dveře teď bouchá, na koronavirus, koho by to napadlo, platí jen a pouze dezinfekční letadlo. Nebojte, však ono to snad časem přejde. Nakupuji levněji, peníze docházejí, do práce už nechodím, teď s koronou marodím, vydržím to, uvidím, přece něco snesu, za pár měsíců zapařím na maškarním plesu. Rouška, rouška, tam mě trhá ouška, kašlu číkám, s koronou si týkám, hlava bolí, teplota mi stoupá, hygiena na dveře teď bouchá, na koronavirus, koho by to napadlo, platí jen a pouze dezinfekční letadlo.